Kartáček Trizone 3000 má tři režimy pro důkladné čistění. Funkce kartáčku. Základní funkce, čistící režim s 3D technologií pro pocit profesionálně vyčistěných zubů. Vyspělé funkce, senzor tlaku pro péči o dásně, jemný režim, bělící režim. Podívejme se na to důkladněji. Bělící režim leští s cílem odstranit barevné skvrny z povrchu zubů. Jemný režim je navržen pro šetrnější čistění při nižší rychlosti. Senzor tlaku pomáhá chránit před agresivním čistěním a díky jedinečné 3D technologii kartáček pulzuje a kmitá pro důkladné třízónové čistění. Kartáček Trizone 3000 odstraňuje až o 100% více plaku než běžný manuální zubní kartáček. Rukojeť je kompatibilní s širokým spektrem kartáčkových hlav Oral-B. Oral-B, zubními lékaři nejčastěji používaná značka zubních kartáčků na světě.